Před 10-15 lety jsme venkovní žaluzie potkávali na domech jenom výjimečně. Dnes, a to hlavně u novostaveb, je situace naprosto jiná. Bydlet v domě s venkovními žaluziemi nebo bez nich je totiž obrovský rozdíl. Největší výhodou tohoto typu stínění je, že se paprsky, tedy teplo, odráží ještě před oknem. V domě tak může být po zatemnění i o 9 stupňů méně. Přes den je to velký rozdíl, ale pro mě osobně jde hlavně o noc, protože když je v bytě 26 nebo 27 stupňů, tak se moc vyspat nedá. Když jde člověk spát a na teploměru vidí 22 stupňů, tak je to úplně o něčem jiném. Opačný efekt mají žaluzie v zimě. S nadsázkou řečeno, tato izolační vrstva nám ušetří peníze za topení, protože spoustu tepla utíká právě oknem. Tak a teď se pojďme podívat na konkrétní produkty. Na e-shopu Labona.cz můžete vybírat ze žaluzí CETA, ZETA a SETA, které jsou vyrobeny z kvalitního hliníku. Liší se od sebe především tvarem lamel. CETA má lamely ve tvaru C a patří mezi současnou klasiku. Žaluzie ZETA mají tvar písmene Z a na okrajích lamel mají vlisovanou gumu, která zajišťuje lepší termoregulaci. Stejné vlastnosti má i žaluzie SETA, která má lamely ve tvaru písmene S. Tato žaluzie se ale navíc hodí i pro velká okna, protože je velmi odolná proti větru. Důležitou informací je, že všechny tyto žaluzie je možné namontovat i dodatečně po dokončení stavby. Pokud dům ale právě stavíte nebo plánujete stavět, určitě se vyplatí přemýšlet nad žaluziemi dopředu. Když se přípravné práce začnou dělat už v průběhu, tak může být žaluzie schovaná v purenitovém boxu, přes který bude přetažená fasáda. Venkovní stínění tak bude skryté a když budou žaluzie vytažené, tak nebudou ani minimálně stínit. Poslední variantou je tzv. Samonosná venkovní žaluzie. Největší výhodou této žaluzie je jednoduchost vyměření i montáže. V montážním videu uvidíte krok za krokem, jak během několika hodin sami zvládnete tuto žaluzii nainstalovat. S jakýmkoliv dotazem se na nás nebojte obrátit na e-mailovou adresu info@labona.cz nebo telefonicky. Děkujeme, že nakupujete na e-shopu Labona. Věříme, že budete spokojení.